Takže ahoj, tohle je moje první video, budu tady vlastně dávat různé diskuze a takovéhle. Jelikož je tohle moje první video, tak mě žádné téma mě prostě moc nenapadlo. Tak jsem si vzpomněla na to, že jsem chtěla dostala rovnátka a tak uděláme diskuzi s rovnátkama. Tyhle rovnátka mě vyšly přes 20 000, což je docela dost, ale jsou to normální obyčejné výjimečkové, který má teď skoro každý. Vlastně těmto rovnátkům jsou 3 věci, 2 kartáčky a jeden silikonový vosk. Vysvětlím vám, na co je ten vosk, pokud to nevíte. Ten vosk je na to, když vás něco bolí nebo tlačí na těch zubech, kde máte rovnátko, tak si to na to dáte a přestane vás to bolet. Nevadí to, když to spolknete, protože je to ten normální. Potom ten kartáček je skoro stejný jako normální, akorát je tam takhle ta štětínka na to, abyste si vyčistili i ten drátek. A tady to možná někdo máte, i když nemáte rovnátka, to je vlastně mezi ty zuby, abyste zajeli všude. Vlastně, když vám je nasadějí, tak vás strašně bolí zuby, jelikož já jenom od včera, tak už jsem si na to trošku zvykla, protože mě tlačí a nemůžu moc jíst. Takže dneska jsem vlastně na takových těch polívkách, jogurtech a na takových tlak. Ale jako zvyknout se na to dá, ale když mluvíte, tak je to strašný, protože jak na to nejsem zvyklá, tak prostě cítím prostě drát a to je strašný, to je, i když prostě někdo má, tak určitě ví, o čem mluvím a pokud je nikdo nemáte, tak si dejte do toho drátek a budete to cítit stejně. A já bych chtěla, abyste mi navrhli návrh na další video pod tohle video do komentářů a abych ho mohla natočit co nejdřív, protože mě vydá natáčet vlohy. Takže já se s vámi loučím a ahoj.